připraví, je rozpočet. K tomu máte, máte před sebou základní informace, já pro pořádek přečtu, jakmile nebude po prezentaci, tak to přejdeme znovu v rychlosti. V poslední desáté úpravě rozpočtu 2017 byla provedena radou začátkem ledna. Příjmy tam byly 47,8 milionů korun a výdaje 57,8 milionů korun zaokrouhleně, financování je celých 10 milionů. To bylo pro účelové příjmy, které přišly z magistrátu hlavního města. Pro to byly všechny materiály zaslány finančním výboru. Paní Kvrdá se s nimi seznámila jak pro úpravu rozpočtu 2017, tak pro rozpočet 2018, který je v následujícím bodě. Já to mám velmi rychle. Stav vlastních disponibilních prostředků na konci roku na účtech, a to jsou peníze, které jsou vlastní, nikoliv nečekají na nějaké jiné vrácení nebo jiné účel, je 6 870 000 korun. A v tom by se bylo žádáno o převod peněz, které byly projednány už koncem února. Takže jenom tato informace. Já skončím tím bodem 6 jenom informací, že tedy žádáme o převod, nebo žádali jsme o převod peněz na zeleň, 90 tisíc, aby to mohlo být neinvestiční, protože nevím, proč výsadba stromu nemůže být jako investice, nechápu, není to na mě. Zpomalovací pruhy, tam mám zbylo 43,5 tisíce korun, převod peněz, které jsme dostali z prosinci, 3 milióny 425 tisíc korun, převod peněz učených na přístavbu školy 7 milionů 479 tisíc korun a převod 600 tisíc korun ze září 2017 na venkovní fitness v areálu k průhonu. To je všechno k tomuhle tomu, je to jenom informace, všechno bylo na, nebo bude v zápise, takhle jak jsem to četl, a je to průběžně v zápise v rady. Jestli k tomu něco je, doufám, že tam v rychlosti jsme probrali. A teď si dovolím požádat pana architekta, aby nám něco řekl.